No, já jsem dělala léta šéfovou. Musím vám říct, že jsem toužila po tom, abych přijímala kalhoty a ne sukně. Ten karcinom není toho lékaře, ten je toho pacienta. Víte, co za toho minulého režimu pořád se říkalo, nemáme zeleninu a podívejte se, jak jíme a tohle. Teď tady máme všechno a většina karcinomů stoupá. Onkoložka Jitka Abrahamová. Paní profesorko, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, když jste se začínala zabývat léčbou rakoviny, co vás na tom zajímalo nejvíc? No tak ono se nedá říct nejvíc, mě to zajímalo celé jako biologický jev a začalo mě to zajímat už jako studentku. A proto jsem začala onkologii dělat hned od začátku. Takže do dneška pouhých 53 let a připadá mi to stále stejně zajímavé, dokonce ještě zajímavější. Jak to? No tak s každým novým poznatkem se otvírají další cesty dalším jiným poznatkům, až ten ukazuje na to, co ještě dalšího neznáme. Takže mě vždycky strašně bavily nové věci a zapojovat se do nových věcí a objevovat je, nebo ne respektive objevovat je, ale využívat výdobytků těch nových výzkumů, takže to mě zajímá do dneška, proto jsem taky na protonovém centru, až je to úplně nový. Řekněte mi, když ale se přijde s nějakým novým poznatkem, který otevře cestu dál, a tam zase narazíte na něco, co se jako nevíme. Ano, další a další. Jestli to není jako ten začarovaný... To nikdy nekončí, takže máte novinku a zjistíte, že prostě můžete jenom až do určitého bodu, poněvadž tam jsou další ukazatele, kterou cestou by se člověk měl dát, nebo výzkum dát a hledat na další nové věci. Takže to je napínavý jak detektiv. Ten boj s rakovinou je napínavý jak detektivka. Není to ale, když jste začínal tu svůj kariéru, jak jste říkal, už 53 let se tomu výzkumu věnujete a léčbě věnujete. Není to... Nechci říkat frustrující, já to chápu z toho vědeckého pohledu, pořád je co zkoumat, ale neříkala jste si, že třeba už, když jste nastupovala do toho zaměstnání, tedy za 20 let už bude rakovina vyléčena, za 30 let. Jo, tak a ono... to jsem si říkala, protože jsem byla velmi mladá, my jsme promovali ve 23 letech, takže to bylo takový trošku předčasný. Byla jsem velmi mladá, byla jsem nadšená a chtěla jsem všecko vidět a do všeho se plést a říkala jsem si, jako jsem si neuměla třeba představit v těch 23 letech, že budu 50 letá jednou na to, že mi bude tolik, jako je mi teď. Takže jsem si říkala, ježiš, v 50 to bude všecko prostě už vyzkoumané, jako to budeme co budu dělat, všecko co bude, vědět. Co náš obor bude dělat? Protože co už pak bude... budu dělat? To prostě všechno bude mnohem lepší, poněvadž to byl začátek chemoterapie tehdy. Tak jsem si říkala, je, a ono to zabírá a to budou pořád lepší a novějších chemoterapeutika, to už budeme všecko umět. A ono ne. A ono ne. Co dá se říct, tak byste to tak líčila, že se pořád otevírají nové a nové dveře. Co to té rakovině nevíme? Dá se to vůbec říct, co nevíme? Jako vlastně asi se každý by se ptal na to, nevíme, co... víme. No, jako vzniká mnoho asi, no. Toho nevíme. Nevíme vlastně, kde je ten bod, kdy vznikne a proč vlastně vzniká. Tak. Takže můžeme jak si se dohadovat z toho, co víme, že teda třeba něco má genetický podklad a takhle, ale proč zrovna je to diagnostikovaný? Víte, většina těch karcinomů, jednak rakovina není jednolitý pojem, to je strašná spousta chorob, který mají společný to, že je to zhoubný nádor. A většina těch karcinomů má nějaký věk, pro který je typická. A proč teda se projeví právě v tomto typickém věku? A u někoho ještě? Nebo možná typický věk, co to znamená, že se někomu projeví ve 30, ve 40, v 50? No tak víme, že třeba, já nevím, tak, že karcinom prsu v naší populaci začíná křivka incidence stoupat průčej po 45. roce věku. Proč to tak je?
Takže to nevíme. To prostě nevíme. A je to v různých populacích, to není úplně stejné a u nás se to začíná teďka trošičku měnit, poněvadž třeba ve věkové kategorii 25-30 let se najednou začíná, tam to bylo pár lidí ročně v téhle věkové kategorii, tak najednou tam ta křivka trošku narůstá. Už jen ve věku 25 až... Až 32. Až 32. No a tam předtím ne a potom a po těch 45 je to tak, jak to známe a po těch 60 je teda kolem těch 50, 65 je typický věk, tam je to nejčastější. Když se udělá ta křivka, tak tam je to nejčastější. U těch mladých slečen dám nevíme. Vlastně nevíte tedy, proč to vzniká, proč je tam v tuto proč chvíli takový vzniká, nárůst. No tak to samozřejmě se vysvětluje takovými kulatými slovy, které říkají všechno a neříkají nic. Nevhodným směrem se ubírající životní styl. A do toho patří úplně všecko. A já vždycky jako příklad, poněvadž většinou se ptají na dietu a vepřový a takovýhle, tak já vždycky ukazuju spíš na to, co se změnilo po převratu velmi dramaticky a to jsou reprodukční zvyky našich mladých lidí. Dřív, jakože rodili 20leté ženy, byla skoro norma. No a dneska, prosím vás, si dáma po 40 vzpomene, že má sice kariéru a nemá miminko. A chce to dohnat. A jde to dohnat a jsou to všechny ty asistované reprodukce a tak, což zdravé není. Takže, no a teďka si představte, to mateř... a teď si představte, ano, že věk prvorodiček stoupá a ten věk první diagnózy karcinomu prsu je buď stabilní nebo trošku klesá. Takže máme období, kde najednou začínáme mít problémy se ženami, které mají odléčený karcinom a chtějí koncepci. A druhý, že dostali karcinom v době kravidity nebo kojení. Takže to bylo, když já jsem začínala, nebo ještě před 20 lety, tohle byla velká vzácnost. A teď už se s tím musíme zabývat a je několik kolegyň, který speciálně se zabývají právě touto problematikou žen a koncepce. Žen s karcinomem prsu a koncepce. Dalo by se říct, že tedy rané mateřství zachraňuje nebo působí jako prevence? Ale no tak, no to, ne, protože když to dáváte jakoby do souvislosti s tím, že se něco jakoby no, odsouvá. Ale vy to vedete do krajnosti, takhle ne. Tak. To nikdo neřekl, ale je to biologicky zdravější. Prostě ten organismus je dělaný na tu reprodukci, ne po 40. Teď to už je na Prahu, to už dál od mladosti a blízko k přechodu, víte? No, mě to právě zaujalo. A vy jste začala sama, a jsem měl tady tu otázku napsanou, abych potvrdil, že jsem skutečně na to myslel, tak mě zajímá, jestli ten trend jednak darování vajíček nebo umělé oplodnění, jestli to může způsobovat vyšší nárůst jako rakoviny, protože přece to tělo je třeba v dárcovství vajíček je stimulováno uměle, tak víme to? To dárcovství těch vajíček ne, ale ta stimulace hormonální, ta určitě nějaký vliv má a o tom se mluví, píše, zkoumá, ale zatím se to takto nedá říct. Nedá zatím se to prostě se to spojit. Nedá takhle říct, že to teda způsobuje rakovinu, to nemůžeme takhle říct. Nicméně zdraví to není artificiální podávání hormonů. Když my jsme se ještě před tím rozhovorem bavili o různých mýtech, které panují kolem rakoviny, když ještě zůstanu, jsou to rakoviny prsu, tak jsem se dočetl podle jedné studie Kolumbijské univerzity, dlouhodobé kojení může fungovat jako prevence. Ano. Ano, to je známo a to jako je dávno známo, že kojení je jakoby ochranné, ale víte co, to vychází ve statistice velkých čísel. Když si vezmete obrovskou masu žen s karcinomem prsu
a zjistíte, které kojily, které nekojily, tak pak vám to tady vyjde. Ale u jednotlivé ženy to fungovat nemusí, poněvadž mám pacientky s karcinomem prsu, které kojily. No, rozumím, takže se to nedá... Nedá se to u té jednotlivé ženy, se to nedá aplikovat, ale něco na tom určitě je, protože v těch velkých číslech, velkých sestavách to vychází, že to tak je. Existuje něco, jak to pojmout, prevence rakoviny, a teď to nemyslím to, že člověk bude chodit k lékaři na nějaké preventivní prohlídky, což také je důležité, ale... A znovu se možná vracím k tomu, co jste sama zmínila, nějaký životní styl, nějak... O sebe životní víc pečovat, zjistit, že si rodiče něco měli. O sebe pečovat, netloustnout, cvičit a tak dále, ale máte spoustu faktorů, který prostě nezměníte. Genetický faktory nezměníte, to, jaký máte věk, nezměníte, to, kde žijete, geografické poměry a poměry v tom mikrokosmu, v kterým žijete, nezměníte. Takže jsou některé věci, s kterými se musí počítat, které člověk změnit nemůže, ale řadu změnit může. Právě ty zvyky toho životního stylu ty změnit určitým způsobem může. Je nějaký druh rakoviny, který teď zažívá, řekněme, raketový nárůst, a který byste třeba v době, když to vezmeme ideologicky, socialismu, nezaznamenávala, ale teď, řekněme, no tak revoluce... Je to karcinom prostaty, určitě. Který tady byl nejčastější u mužů, byl bronchogenní karcinom, tedy karcinom plic. Ano. A ten karcinom prostaty ho v incidenci předehnal, takže u mužů je nejčastějším karcinomem karcinom prostaty. Tak ten jako v posledních letech, takže to za mladá jsem s karcinomem prostaty moc problémů neměla. Dá se to vysvětlit? Proč? Neumím vám to vysvětlit. Jestli to souvisí nějak, nechci tady úplně nějaké zběsilé formulace vymýšlet, ale jestli to souvisí nějak s tím převratem, s tím, řekněme, tržní ekonomikou, s tím, že lidé jsou víc ve stresu, anebo se to prostě nedá. Spousta věcí s tím asi souviset bude, protože víte, co za toho minulého režimu pořád se říkalo, nemáme zeleninu a podívejte se, jak jíme a tohle, teď tady máme všechno a většina karcinomů stoupá. V té době, prosím vás, ve Spojených státech nebo v těch vyvinutých zemích, rozvinutých, které jsou jaksi rozvinutější než my, tak mají všecko a můžou se věnovat životnímu stylu. A proč mají daleko větší incidenci, než máme my? My máme vysokou incidenci karcinomu prsu, ale ve srovnání ve světě máme incidenci střední, takže... Takže ty bohaté státy, vlastně, kde je všechno? Ty bohaté státy, kde je všechno, mají tu incidenci podstatně větší. My jsme v Evropě, tuším, na 18. místě a ve světě asi na 25. 26. místě, co do incidence karcinomu prsu. Takže a jsou před námi takové země jako Dánsko a já nevím, Spojené státy, Velká Británie, ty jsou před náma. Řekněte mi, rakovina jako biznis, pozorujete také, že lidé se třeba upínají nejenom na lékaře, ale jdou na různým léčitelům, ano. Upínají se na nějaké zvláštní, ježiš, já teď ani nemůžu najít slovo pro to, ale ano. Metody. No, je tak. To prostě to, co je takové tajemné, tak lidi přitahuje. A je to někdy i u těch pacientů, kteří jsou třeba v poslední fázi svého generalizovaného onemocnění, kde teda už přichází léčba paliativní, symptomatická, tak ze zoufalství třeba navštěvují léčitele a někteří jsou tak založeni, ale těch není mnoho, zaplať pánbu. Ale víte co, když ten léčitel nezakazuje tomu pacientovi, ale někteří tak tací jsou, aby užíval tu standardní léčbu nebo tu konvenční léčbu, která je mu nabízená, tak se tomu nelze divit a já to
já to sice nemám ráda, protože je to matení lidstva a tahání peněz z kapsy těm pacientům, ale na druhou stranu si nemyslím, že je vhodný to těm pacientům zakazovat. Jsou svobodní, svéprávní, plnoletí, mají si možnost všecko přečíst na internetu všude možně, prostě ty validní informace seženou. Tak když se zase rozhodnou dělat se svým organismem toto, tak aj to dělají. Navíc teda, no aj to dělají, já je vždycky, když se na to ptají, tak je upozorním, že to teda není vhodné a že tomu nevěřím a že to nic zvláštního nepřinese, ale vždycky dávám najevo, že oni jsou ti, víte co, ten karcinom není toho lékaře, ten je toho pacienta. On vyrost v jeho těle, takže ten pacient je hostitel toho karcinomu. A lékař a ten personál a tohle všecko, to je, ty jsou proto, aby pacienta vedli, léčili, pomáhali mu a byli mu zázemím. Ale nemůžu ten karcinom převzít na sebe, je jeho. A k tomu já toho pacienta vedu a že i jeho je rozhodnutí. Ale proč potom se někdo rozhodne nedávno, nebo možná je to rok zpátky, možná déle, byl ten případ, kdy nějaká společnost v Praze, tam ten lékař nebo lékař, léčitel říkají, že je možné vykadit rakovinu a ty lidé tam chodili. To je taky ten obrovský skandál. Proč lidé se na to vlastně jako upínají? Jestli to není i z toho, že se třeba u toho lékaře necítí nějak komfortně, jako aby jsme pískali jenom rovinu, anebo komfortně. Víte co, ty léčitelé většinou mají víc času na ty pacienty, nežli má ten lékař v té ambulanci, když jich musí udělat za dopoledne třeba 80. Takže, jo, to je, takže 80. No, i tak. 80, potkat se s nimi, popovídat s nimi, takže toho času nemá mnoho. Tak běžně jsem mývala 20-30 lidí denně v té ambulanci. A ono teda, ten pacient, který už k vám chodí dlouho, tak už ho znáte, takže nepotřebuje tolik času. Ale ti, kteří přicházejí na začátku, tak to je pracný a časově je to náročné, no. Tak to protože by možná chtěl asi ten systém musíte upravit. Získat důvěru toho pacienta a víte co, taková ta, jak bych řekla, rehabilitace, se vždycky ptají, kdy začíná rehabilitace, všichni říkají, když skončíme, ne, prvním překročením prahu u lékaře začíná, až to je současně, máme i tu psychologickou, že jo. Takže je potřeba, aby ten lékař ten čas mu věnoval a když to není možné hned, tak je to na několikrát. Takže když pacient přichází poprvé, tak já osobně docela vítám, když přichází s někým, komu důvěřuje, s příbuzným nebo a je u toho, poněvadž je rozčílený, neví, co ho čeká a když je tam s někým, tak více uší víc slyší a můžou si pak o tom doma třeba povídat. A já tomu pacientovi pak říkám, dobře, teď si asi o tom budete doma vyprávět, tak si napište, abyste to příště nezapomněli, na co jste se zapomněli zeptat a co si chcete vyjasnit a příště budeme pokračovat. Ještě mi řekněte z vašeho pohledu, co musí mít lékař, aby když má v ordinaci 20-30 pacientů s rakovinou, jak člověk jako funguje, člověk se o tom a má odprostit, nebo možná v počátečních letech jako to nese citlivěji a potom prostě musíte, aby člověk mohl normálně jako fungovat doma. Aby mohl normálně fungovat a nezničil si sebe a mohl ten obor dělat a mohl ho dělat rád a radostně. Tak musí si k tomu nacvičit svůj vlastní postoj. A to je součást profese prostě. To je součást profese a ono to chvilku trvá, to si každý musí na sobě pracovat a víte, není možné, abych třeba večer vrátila lístky do divadla, protože se mi zhoršil pacient nebo mi umřel. To nejde.
Přeci musím normálně žít. Kdybych normálně nežila a hroutila se z toho, tak zítra nemůžu jít do práce. A to, kdyby vás ten pacient jako opravdu potřeboval, to jako člověka netrápí, no prostě za ty leta prostě si musí nastavit trápí, tu rutinu. Trápí, ale mám na to ochranný systém. Hmm. Jinak jako trápí samozřejmě, poněvadž v té naší lékařské populaci je teda nejvíce toho syndromu vyhoření, že jo, ten existuje prostě, ten existuje, to není jako vymyšlená věc nebo vymyšlený termín, ale ten prostě existuje. A jestliže nechci se toho dobítit, tak musím být nějakým způsobem chráněná, musím mít ještě svoje vlastní zájmy a tak dále, takže jako... Chápu. Úplně poslední věc, když jste mluvila o té lékařské populaci, jste pro Český rozhlas říkala, myslím, že být ženou v lékařství je handicap, méně nadaní příslušníci opačného pohlaví jsou ambiciozní a nevěří, že bych stíhla své povolání. Někdo vám házel klacky pod nohy? Jako z mužů? No tak mě nějak moc klacky pod nohy neházeli, ani bych si to nenechala, víte. Takže to, ne, ale proč jste říkala, že je to ale že to je ten, svatá pravda. Že je to handicap. Je to handicap. No, a tak se ptám, proč? Proč je to handicap? Máte daleko víc starostí, daleko více práce. Už teda je to daný i biologicky. Hmm. Je to prostě tak. A jestliže ta žena chce být žena a ještě chce něco dokázat, tak má handicap proti těm mužům. A víte co, teď byly i u zkoušek, když dívka a chlapec byli na stejné rovině a někdo musel vypadnout, tak si vzali radši toho kluka. No, já jsem dělala léta šéfovou. Musím vám říct, že jsem toužila po tom, abych přijímala kalhoty a ne sukně. Protože jaksi i v tom provozu je to jednodušší. Je to jednodušší. Když má dítě rýmu, kdo ho jde domů hlídat, kdo odejde z práce? Ta maminka. No tak záleží na těch, těch úvazcích. Samozřejmě, když někdo v kolbence, no to už neexistuje. Ne, ale mluvíme o lékařích. Mluvíme o lékařích, to je mluvíme pravda. O lékařích. Nevím, jak je to v kolbence. Vím, jak je to mezi lékaři. V kolbence myslím, že už to nějak není. Ono už neexistuje. To už neexistuje. No. Takže je to prostě složitější pro ty ženský, takže mají méně času třeba na studium a tak. A ty kluci to bohužel předpokládají, no. Ale je to tak, oni to předpokládají dobře. No. Je to tak. Tak to ponechám jako takový řečnický. To není řečnický, to otevřený je fakt. Dobře. Tak vám děkuju za rozhovor, paní profesorko. Děkuju. Děkuju.